Ahoj, jsem Maki a vítám na dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady zase máme Dress to Impress, protože tam update. Jsou tam i nový kódy, takže se na ně koukněte, já si zase nepamatuju, teďka jsem to tam nacvakla rychle. Dali jsme si i nějakou hru rychlou. Jsou tam hezký vlasy, musí se nechat, ty jsem si objevila. Jsou tam hezký nový vlasy a celkem hezký, jedny jsou tyhle ty z nich, nebo nevšimla jsem si, že by tam byly naposledy, takže tak. Jo, možná bych se mohla teda slíknout. Fashion ikon. By bylo fajné. A Vendo, jak se těšil na naše kozičky? No nic. Co? Dobrý no. Takže máme být jakože fashion ikona, jo. No to počkej, já vůbec nevím, co mám jako udělat teda. Nic mi moc jako nenapadá. Zkusím se schválně pojít do těch kodíčků schválně. To by mě celkem zajímalo, jestli bych něco z toho mohl použít. Pravda, něco jsme tam objevili. A bylo to zrovna tohle. A to jako nevypadá zrovna. No je celkem hezký. Vždyť tam je jenom nějaká pěkný. Táž. Myslíš tam mikina? Mikina no, s něčím, no to vypadá velmi pěkně. Ne, mně se to líbí celkem. Ne, mě, na mě se dala jenom ta mikina, ten zbytek se mi nedal. No to musíš si to jakoby upravit právě v tom střihu. Ok, tak na to dlabem, absolutně nevím, co si na sebrem. Ježíš, a ty si můžeš vzít tu kočičku do ruky. Jo, tak to si dám taky. To je, nevím, já si ji dávat teďko zrovna nebudu, ale je to hezký, je to dost dobrý. Ok. Mám být ikona, no. Jo? Ano. Buď ikona. Buď ikona. Já chci něco růžový. Já nevím, co to ale znamená, že máš být ikona. Já taky ne. Asi být extravagantní. Tak jestli mám být extravagantní, tak si dám na sebe nahoru taky ty srdíčka. na hlavu. Srdíčka. To, no uvidíš, až to potom uvidíš. Nebo možná ne, dal jsem se radši pryč, vypadá to divně. Ta čičinka je fakt roztomilá, ale dávat si teda nebudu. Zrovna teď se to nehodí, no. Hele, byla hezká. To teda, no, to nevím, byla, no. Co bych si jako na sebe dala lidi, takže pardon, nebudu plná ikona. Tože. Já občas už nevím, co si mám jako dávat na sebe, přiznám se, fakt nevím. No musíme si někdy pořídit VIPčko, no, aby jsme měli zase jako něco jiného. Na jednu stranu 299 Robux, no, a nebo už rovnou koupit prostě natrvalo, jako no. No jako taky, až když furt, už tak mě to napadlo. Ať furt neutrácíme zbytečně a že se nám to potom už nedá, že jo. Potřebuji nějakou sukni nebo něco na dole. Sukni na dole. Asi tak si nechám se. Celkem takový zajímavý to líčení, ale si to nechám. Všichni si tady dávají ty vogo s šaty a tak. A to mi přijde divný. Protože my budeme dva taky jako dementi. Takový přesně dementi. Vůbec bych se nedivil, no. Nějakou sukni si vezmu a čus prostě zdar. Jo, hej, to se mi začíná líbit. Dobře. No. Jako, já nevím, jestli ta sukně jako to, co mám na sobě, líbí a zároveň jako nevím. Ale budu asi extravagantní, ale tak co, kašlu na to. Tohle je roztomí, přidali tady sem nový šaty, tady přidali nový věci. Nový paterny, kam? Jaha, za 700 těch dolarů, já teda je mám, takže si to pak můžu někdy koupit. Ale je to hezký, jo. Ty šaty jsou fakt moc hezký. Přidali jenom nový paterny, prosím tě, to se pak podívej na to, jak můžeš vypadat ten vzhled toho, jo? No docela jako pěkný to je. I teďka nevím, jak myslíš, jako těla nebo... Ne, těch věcí, co si můžeš upravit, že jo? Do nějaký určitý barvy, že jo? Jo, to jsem ještě nekoukala. Já právě teďka těla, co? Ale dobrý, já nevím, tak se určitě podívej, to jako teďka. Stojí to za to, jsou jako hezký. Okej, já bych si vzala ještě nějakou třeba kabelku, ať to není takový jako prázdný. Chápu, hele, já budu mít prostě divný barvy, budu to vypadat jako, že jsem fakt jako ten jako, že extravagantní. Ježišmarja, a jo, koukám na to, zajímavý. Jo, vedle tebe jsem teď, no. Možná, že bych upravila tenhle ten hořejšek do téhletý barvy, jo. A ještě teda ale ty rukávy by byly dobrý upravit. No já už si jdu dát nějaký vlasy, ty ještě furt nemám, to už nestíhám, 54 sekund už jenom, tyjo, to je hrozný. No to by bylo možná dobrý, si nějaký vybrat. Jo, hezký jsou nový vlasy, jsou pěkný, jako zajímavý zase. Jo, mě se tam, jako tyhle ty, já jsem si teďka vzala teda trošku jiný. A jako vypadají taky dobře. Takhle, odkryjou vám ty uši, takže je fajn si vzít náušnice a vypadá to zajímavě. Ještě ty boty bych mohla dát do jiný barvy. Já potřebuji jaký boty nějaký, kurně, nestíhám. Ale zjevně to nefunguje jakoby na všechno. Řečím to, asi to má být ten podpatek a toto mi nefachčí. Jsem ready, jen tak, ty kráso, ale... Jo, já nevím, vypadá to zajímavě a nechám to být. Už ani s tím nic nemůžu dělat.
Jdem na to, jsem na tebe zvědavý, jak se ti budu líbit. Ježma, co to je? Taková stará modní to, ale jako vypadá to zajímavě, jo? No jako jo, ale dal jsem dvojku, nebo no, trojku, dobře, no. Mně se nelíbí, teda ty brejla se mi nelíbí. Ale jako ty šaty s tím těstou jakoby sukní, tak to vypadalo jako zajímavé. Ale máte tam víc lidí. Tahle ta holčina použila ty nový šaty za těch 700 dolarů. Ty jsou fakt jsou moc hezký. Mega pěkný. Jo. Ale že by to bylo něco extravagantního, to moc ne. Mně se moc nelíbí ta blondětá těch vlasů. Takový hodně umělý, sorry. Tam bude schválně dál. Taky to řešíme už hrozný hovna to u toho, je. Ale tak to. Tohle obyčejný. Tohle úplně obyč, to dám jedničku, promiň, to se mi nelíbí. Nějak jako vůbec. Já teda dávám dvojku, aspoň něco, že je to hezký. Já jsem fakt hrozně asi kritický, já nevím. Sice asi možná, kdyby to bylo trošku výraznější ten obličej, tak by to bylo hezčí. Tohle bylo taky hodně jednoduchý, ale tak jako nevadí, že jo. Hele, musím se nechat, že každému se líbí něco jiného. Jo, zase stará. Zase stará. Očividně se tohleto lidem líbí, nebo... těm, kdo to teďka tady dělá, že jo? Třeba to hraje nějaká stará paní. Taky to, no, za starých mladých let. To jsem já. Ty bogu, já jsem se lekla, co to je. No tak mám být extravagantní, ne? Jako na dnešní dobu si myslím, že to dost sedí, co si budem občas... Asi to vidíte občas sami, pokud někoho sledujete známý, jo, jestli z Česka nebo z celosvětově, tak občas si říkáte sakra, co to nosejí. Já si to říkám hodně často, ne. Když chodíme někam na různý akce. Ty máš hrozný ten make-up. Já jsem dala právě nějaký zajímavý. Ale máš pěkný výstřih, to musím pochválit. O, děkuji. Ne, tak, jo, pěkný, tak jenom prostě teda ten obličej se mi nelíbí, no. Sorry. Tak občas si říkáme, sakra, co to má na sobě, že to třeba ani k té postavě jako vůbec nejde. Teďka napsali jsme, snad viděli nějakou holčinu, co... Tohle co je? Nevím, co to je, vypadá to hrozně. Naplácala na sebe úplně všechno, co tam bylo. A tohle jako zajímavé. Jako na dnešní dobu bych to taky viděla, že si to někde oblíknem. Jako jo. Jo, oblíknem. Ale není to hezký. Ne, že fashion ikona. No v dnešní době, jo, Vendo. Dneska. Když si vezmeš, i kdyby si vážil 80 kg, vzal by si z tohleto, tak jsi fashion ikona. To je zase to, když má úplně normální, jednička, nazdar. A Tomáš se tak snažil. Ty zase Tomáš, ježišmá Tomáši, oblíkněj se líp. No, tak jsem upřímně zvědavá. Jak jakože ani jeden z nás tam není? Já se nedivím. Ve hodnotě jak dementi. Já jsem pátá. A ještě jsem pod tebou, no co to je, však já jsem ikona. Co to je? Sladký 16? Jo. Co bych si oblikla, když by mi bylo 16? Něco odhalujícího? Jako možná lehce, ale ne úplně jako to, co většinou oblíká Vendom. Tože? To jako fakt už ne, ale nevím, asi začnu vlasama. To bys právě měla. Víš, to bys měla. Rozhodně ne. Sladký 16. Jo, vůbec už... Jsem tady nějaký... podvazky. Čižme, nekoukáme tady na ty vlasy, co máme tady dole, ale co si budem, jako ty jsou takový úplně nejvíc basic ze začátku prostě byly, jo. A upřímně mě se prostě líbí teďka ty nový vlasy, co tam oni přidali, což jsou tyhle, ty jsou fakt boží. Dáme to trošku světlejší barvy, zároveň teda změníme ten obličej, ten je fakt takový hruzostrašnej. A ještě tohleto. Co? To je... Vážně tady máš pak udělanou, jako že bys šel na plastiku. Jak jako na plastiku? Že tam máš udělaný čárky na obličeji, jako kdyby jsi šel na plastiku. Jakože místo očí nebo? Ne, okolo očí máš udělaný prostě takový ty čerchovaný čárky a tak, okolo pusy a to. Tak to je fakt divný. Jo. Sladkých 16. Možná tohleto. Asi bychom mohli spoužit tyhle ty banery, protože vlastně, když už tady jsou, tak to vyzkoušíme, že jo, teda pokud tady jsou nějaký jako fakt hezký. Já furt přemýšlím, co bych si na sebe vzal, no, moc... Já upřímně taky moc nevím. Moc nevím. To je šílený. Jo, tady už týpka Vogo šaty s mašlí na zádech, no to určitě, na zadku, no. Tak to je asi úplně blbá. Hej, třeba bych si vzala klidně tohleto, v tom by šla i klidně ven. Teďka, boty bych asi vzala klasický tenisky, co si budem, ještě jsem jako v té době, když mi bylo 16, tak jsem zrovna podpatky nenosila. Možná brejle, budíš. Dobrý, budíš. A rozhodně, co bych měla, by byl v ruce mobil. Jo, to určitě, no. A dáme si baťůžek, protože co, chodíte do školy. No, já jsem si vzala na sebe ty pro mě nejméně oblíbené, ty
kraťasy, ty víš, jaký mám na mysli. No, jo, vidím. Ano, tyhle ty kraťasy hrnozný. Benda nemá rád. Nevím, prostě já jsem je neměl rád z toho důvodu, že v té době je nosila každá holka a jsem si říkal, že máte. Já nevím, to neumíte nosit nic jiného. Asi ne. Ježišmarja, tak tohle je to, tohle si nechám. Jo, tohle bych jedeš, si se nenosila, tohle bych se rozhodně nenosila, ale vypadá to roztomila. Já nevím, no, asi bych to nechala bejt. Co si budem, řekla bych, že tohle je takový to letní školní outfit, že bych si asi jako oblíkla, sice asi když bych si sedla, tak bych pak měla totálně spocený stehna z těch židlí, to asi znáte holky. Takže to by bylo asi jako nepraktický, takže bych si vzala asi něco dalšího, ale tak necháme tohleto hezky krátký. Co si bude, moje postava je velice hezky opálená, tak to tak necháme. Vlastně se tady někdo bere křídla na sebe? To je nějaký pablp, no. Máme 40 sekund, nestíhám. Bendo, jako fakt. Hrozný. Má nestíhám, než já si něco vyberu, tak prostě už je konec. Jako je pravda, řekla jsem Vendovi, že sice je třeba teďka nějaký update, ale je škoda, že neobměnějí ty celé jako věci. Že když už tak přidají věci, které si musíte koupit za tyhle ty dolary, které tady sbíráte. No právě, to je nejhorší. Že už to máte jako takový jako ohraný a už vlastně pak nevíte, co máte jako pořádně dát do sebe. A co si budeme? Tady tohle to máte za peníze. Jo, tenhle ten kousek máte za robuxy, tamhle to máte za prachy a ještě teďko přidali ten další nový, jo. Tak jsem snad jako taky školačka, no doufám, no. Uvidíš. Snad se ti budu líbit, no to bych si fakt jako v 16 nikam nevzal, no. To by moje máma mě asi střískala. Takže jednička. Rozhodně. A zase ty stejný vlasy, i předtím používá tyhle ty stejný vlasy. Jo, úplně. Tohle rozhodně no. Taky, ne? Asi tak. Maximálně tak na pohovor, ale ne v 16. Jako, jo, to tak max na pohovor, no. Ne, co oni fakt si myslí, že v těch 16 letech se nosí? Já nevím. My máme prostě jiný názor na to, co se v 16 nosí. To jsem já. Až na ty boty, tak dobrý, Vendo. No, ty byly na rychlovku. Ty bys byl taková ta holka, co jde do té školy s těma poprvý s těma podpatkama, že se chce před někým předvíst a pak hodí držku. To je pravda. Ale mám baťužek, tak co? Jo, ten je důležitý. Spíš ty melíry byly dobrý. No, a ty to máš fakt pěkný. Jo. To je fakt pěkný, ale teda ten králíček k tomu moc nesedí, ale ano, jinak hezký. Ten tam je právě jako jen tak, že jo, danej. A úplně jsem zapomínala upravovat nechty. A vidíš, to taky jsem neudělal, už jsem nestíhal. Tomáš se momentálně trefil do topu, si myslím. Jo, pěkný, ale nejde to na pět. Já jsem mu dala pětku. Cože? Dělá divný pozy, ale nevadí. No, jako to je taky takový lehce. Tohle ale jako už lepší, jo. Ale trojka. Taky, není to úplně to, ale je to lepší, než co tam bylo předtím. Tohle, nevím, no, jestli by v tom někdo šel do školy. Ne, to bych si ani nekoupila svý 16-letý dceři. To je co sakra? Nemám páru. WTF. Asi to má dělat jednička. Jako třeba řeknu, jako nějaká zpěvačka, který je 16 a chce být ikonou. Asi, ale no, neberu. Jo, a tohle prosím co? Proč má sakra kočku? Spíš tu svatozář. Tak uvidíme, kdo tam teďka momentálně bude. Oh, hovno, Venda je první. Keci. A jsme tam my tři? Jo. Kolik mám bodů? 25. Ty kráso. Tak jsem se konečně líbil. Konečně jsem se zalíbil. Nádhera. Jako jo, no. Fakt hodně dobrý. No nic, já doufám, že se vám to tady líbilo, protože ukázali jsme si, co je novýho, a tím to taky končím. My se uvidíme snad příště u něčeho lepšího, co tam přidají, takže tak. Proč jsem nejmenší, sakra? Nevadí. Uvidíme se máš příště. Bodky, no. My se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.